Pověst, taký komentár k tomu, co tu napovedala paní doktorka Pastola. Ona povedala, že si připravila prezentaci v angličtině pre zahraničních kolegů. A já vám povím, to jsou tři věty. Jeden můj zážitok. Seděl jsem v prítomnosti takého mladého českého manažera, který hovorí: Člověče, byli jsme v Tatrách na nějakým jednání se Slovákama. A my jsme po 10 minutách museli přijít do angličtiny. No tak, já chcem ale dokumentovat to, že možno pre mladou generaci už je to tak, že aj ta angličtina mezi Čechy a Slovákmi musí fungovat jako jazyk na komunikáciu. Ale já myslím, že to nie je náš prípad. A preto já hovorím po slovensku, nepomyslím po česku. Takže si dovolím pozvat pana profesora Tidomana, který je z Centra výzkumu globální změny Akademie věd České republiky. A on bude mít dva referáty. Jeden bude mít za seba a druhý za už avizovaného kolegu Voráča, který bude jmenovaný potom otázkám na města, národních parkov. Vůbec v tom životě lidí, kteří žijí. Takže nech se páči.